že jo, prostě jako nemůže mít 10krát víc než Oberlice, nápí křivé. Vytřice podoba. Kleda Štěpáne, Tak, 3, 4. Koleda Štěpáne, co to neseš ve žbáně? Nesu koledu, upadl jsem z ní na ledu. Psi se na mě zběhli, koledu mi snědli. Výborně! A domeček, ukousne ti koneček. Mikuláš přišel s čertem na Guláš, ale na koláč. Čerte chlupatý, nechej pytel za vraty. Slibuju, že už zlobit nebudu. Já, Gabča, Jana, ale jo, jedno jo, když potká soba, tak mají radost oba. Když se potkají 3 soby, tak se radost násobí. Já ti pomůžu, když tak. Žába leze do bezu, já tam za ní polezu. Kudy žába, kudy já. Kudy žába, kudy já, polezeme oba dva. To se stydím. Ale viděl si dává stoličku. Můžeš. Co dostaneme, holky? Jestli to za to stojí. Nerozptiluj. Počkej, slunce svítí jako prase na zahradě se pes. Za hůnama smrdí hovno, bože, jak je krásně dnes. Já jsem se to připravil. Máš jiný. Dostaneš dárek. A co dostaneme? Jo, třeba až mi bude tak 110, přijde Bůh a zmáčkne 10. Tak jo, děkuju, jo. No. Hurá, baba čura. Dědek tvrdí, fuj to smrdí. Ano. M. Rudenko z cyklu Megaskromnost, proč ne já? Já? Minimalistické dílo. Vajdi. Niklaus, lieber Mann, klep an unsere Tür an. Wir sind fleißig mit Bescheren. Lass die Rute draußen stehen. Äpfel, Nisse, Feigen, Herzen, Lebkuchen und gute Kerzen. Danke, Nikolaus. Komm bald wieder in das Haus. Na přechodu pro chodce drtí Tatra důchodce. Důchodce se vrtí, ale Tatra drtí. Paleček, malý jak můj paleček. Na prsku ho kolédali, pěstovat se kolédali. Ty palečku styk. Ty na to byla ty palečku styk. 3, 4. Jistě nás Mikuláš bohatě odmění, o nás se nedošle ze hříchů, dal si nám skutečné umění, a kdo to nechápe, tedy nám k smíchu. Zobchodovat víc než jiní, sebrat firmy jako ovce, nebyl vtipní, hloupý, líný, napodobte Romanovce. Zobchodovat víc než jiní, sebrat ovce do hladka, slovikost a perly sviním, povídala Renatka. Večer se stavil s rozbitou lepkou do příkopu paleč. Krásně děkuji. Lodě. No, a teď ty máš potkadla. Já zrcadlo. Všechno vidíš, na všechno znáš. Mě stále Tak Ráďa už tak 4 deky. vezmi žlutou tečku, namaluj mi hrušku. A pod hrušku dalíček a pak je tam nějaká sláva malý. Já řeknu, co říká na Mikuláše můj syn. Mozecká básnička, mozecká. A já mu za to dávám většinou deku. Když něco přes něj, tak ho trochu klepkám. Mikuláš ztratil plášť, Mikuláška taky. Přišli k nám na vlád do obasníků. No, to je
přišla šedá, vločka na zem cestu hledá a když spadne malička, svítí jako hvězdička. V pondělník na oběd maso podaril nám děd. A ve vtorek byla káša, kášu ljubit naše mamša. Byla matka a dobrá, ale syrupy po ní zůstaly. I přicházely každičkého rána a matičku svoji poradili. 3, 2, 1, teď. Až tě večer čerti lapnou, až za tebou pytel zapnou, nebraň se, neměj zlost, na světě je lidí dost. V pekle teplo jídlo pití, samej ocas závidím ti. No. Mikuláš, přišel s čertem na koláč. Mikuláš, přinesl nám zimní čas. Hop a zdraví, mraveneček ráno skáče z postele. 4. Koleda, Štěpáne, co to neseš ve žbáně? Nesu koledu, uchal jsem s ní na ledu. Vsi se na mě zběhli, koledu mi snědli. Až trochu vyrostu, budu soustružníkem a jako můj táta práci úderníkem. Pak budu vyrábět nejlepší traktory, nejlepší kolečka, nejlepší motory. Takže Petr zkoumal nedaleko Sušimi uřezali uši. Samuraj na mumraj, jak pan Petra z uší. Koleda, Štěpáne, co to neseš ve žbáně? Nesu koledu, uplácel s ní na ledu. No vidíš to! No, co víme o čertovi? To je mi tam. Nikdo nikdy neviděl čerta a přeci víme, jak vypadá. No je mi tam. Na Šumavě v háji přízek ztratil se nám pěkný řízek. Usmažený livolí zmizel někde ve křoví. Ztratil se tu jedný večer, co tu byla na výletě. Utekl z batohu, víc vám říci nemohu. Jo. Takže, Konstantin Bíbl, zloděj dováží čaj a kávu. Zloděj dováží čaj a kávu, pojedu jednou na dalekou jávu. Letí za vodou a ve vodě se ztrácí. Já už jsem Milada říkala. Už se těším na Vánoce, nejkrásnější svátky v roce. Už, aby tady byli, aby se nám nespozdili. Krásný. Za prosincem konec roku, do nového už pár kroků. V prosinci jsou Vánoce, jako vždycky po roce. Krásný. Mikuláš ztratil plášť, Mikuláška sukni, běhali, plakali, ale tohle námi si nikdo neřekl, má perfektní připravenou. Jo, můžeš. Já mám písničku. Mikuláši, smích se do tvých fousů vznáší, míle fousy